Nepřítel! Jihovýchod. Mám cíl, můžu pálit. Jihovýchod. Mám cíl, můžu pálit. Cíl můžu pálit. 200 metrů. Mám cíl, můžu pálit. Mám cíl, můžu pálit. 500 metrů. Sever, 500 metrů. Mám cíl, můžu pálit. 200 metrů. Jih. Jih, 500 metrů. Thank you.
еще 200 метров влево!
5. Квадрат 0, 8, 1, 0, 7, 5. Штурмовой вертолет, 1 километр, северо-запад. Штурмовой вертолет, 75 метров, впереди! Квадрат 0, 8, 1, 0, 7, 5.